Dobrý den, ahoj. Lidi mi říkají Peťka a já jsem Petr Kolář. Starám se o studio Ashborn Games v Brně a Ashborn Games je studio, které je plně vlastněno TQ Nordic ve Vídni. Ke hrám jsem se dostal už jako malý, protože od 8 let programuju a v rámci různých těch kurzů programování tam samozřejmě jako bylo nějaké programování a potom, aby to děti bavilo, tak a i hraní. Čili tam jsem se naučil hrát různé textovky a podobné věci a potom postupně přišly další hry, které tou dobou vznikaly a dostal jsem se ke hrám, ať už to byly strategie, jako třeba Warcraft, Starcraft, tak a i různý RPGčka. A tou dobou naštěstí jsem měl štěstí, protože rodiče měli doma počítač, takže jsem začal hrát hry ve velkém a to už mi zůstalo v podstatě až do dneška. Mezitím, díky tomu, že hry jsem hrál a trochu jsem se v nich vyznal, tak kamarád Martin Boček se mě zeptal, jestli náhodou nechci dělat pro časopis Doupě, nebo pro web Doupě, abych byl přesný. A začal jsem tam dělat, nejdřív jsem se staral o sekci novinek a potom následně, když ta redakce byla i v kancelářích, tak jsem se stal zástupcem šéfredaktora pod Davidem Sámou, pod Karlem Kališem a Karel Kališ mě potom musel nakonec Doupět vyhodit, protože nebyly peníze a tím pádem jsem se musel přesunout někam jinam a rozhodl jsem se po poradě s Ivanem Buchtou a jsme se rozhodli, že zkusíme se podívat do Bohemia Interactive. Takže tak jsem se dostal na druhou stranu barikády a začal jsem místo toho, abych o hrách jenom psal, tak jsem začal i na těch hrách něco dělat. Díky tomu, že Ivana jsem znal z různých konů, jako Kravatakon, Koprkon a podobně, tak to bylo jednodušší. A nejdřív jsem měl být nějaký člověk, který se stará o příběh, což jsme nakonec zjistili, že není vůbec dobrý nápad, abych se staral o nějaké rozhovory a podobně. Ale došli jsme k tomu, že se můžu starat o nastavování různých jednotek, zbraní a podobně, protože tou dobou se v Brně začalo dělat rozšíření British Armed Force pro Armu 2. A tak jsem se velmi rychle musel naučit, co vlastně britská armáda má za výzbroj, výstroj, a jaké jsou mezi těma zbraněma rozdíly a podobně. A začal jsem nastavovat zbraně, vojáky, vozidla a často potom řešit takové ty věci, jak se chovají ryby ve hře, aby tanku mělo točit hlavní na správnou stranu a aby vojáci dělali to, co vojáci většinou dělají, tím pádem umírají. Než jsi začal v té bojemce, tak jsi teda i programoval něco, nebo to pro tebe bylo úplně nové? Programování, s tím jsem se nikdy neživil. Mám za sebou jako vystudovanou informatiku tady v Brně na Masarykově univerzitě. A na druhou stranu není to nic, čím bych se kdykoliv žil, protože už při studiu jsem se živil tou herní novinářinou. A potom už jsem se dostal právě do vývoje jako ARM. Tím pádem neživil jsem se nikdy programováním, živil jsem se spíš tím nastavováním, nebo jak se tomu říká, v Bohemce, že jsem byl konfigář. Dneska jsou proto různý výrazy jako technický designer nebo něco takového, ale v podstatě je to nějaký tmelící prvek, který dává dohromady krásné věci od grafiků, které vytvoří 3D modely, dává dohromady ten kód od programátorů, který díky tomu, že programátor umím, tak umím číst, dává dohromady ty nápady od designérů, a tady tohle všechno smíchá dohromady, aby to fungovalo ve hře a dělalo to, co tady tihle lidi všichni chcou dohromady. A tohle, já jsem tím programováním jako myslel tady to, že vlastně
Tohle pro tebe bylo teda nové, jako učit se v tom jejich engineu a jako nedělal jsi předtím nic takového? A nikdy předtím jsem neprogramoval, a, nebo jako dělal jsem nějaký weby a podobně, ale nic z toho nebylo jako čistě komerční, spíš jako pro známí, nebo vzhledem k tomu, že jsem jezdil s dětmi na tábor, tak ty tábory potom měly weby, kde byly vidět fotky, a, takže něco takového. Jasně. No a jak jsi teda potom postupoval v tom žebříčku, když jsi teda začal jako takový míchač na té Armě dvojce, nebo to, datadisku pro Armu dvojce? To bylo asi jako to nejlepší, co jsem měl. On se to jako velmi těžko říká postupovat na žebříčku, protože každému se líbí něco jiného. A postupem času, vzhledem k tomu, že nás těch míchačů, konfigářů bylo víc, tak bylo potřeba určitě někoho, kdo to povede. A tohle spadlo na mě, což jako není věc, kterou bych jako nutně potřeboval, vyžadoval, ale došli lidi okolo, primárně Joris, došli k tomu, že jako to dává smysl. A potom, když Joris se přesouval do Amsterdamu, a proto je Holanděn, navracel se tam domů a zakládal tam pobočku Bohemia Interactive v Holandsku, tak právě se řešilo, kdo dál se bude starat o Armu jako projekt. A díky tomu, že já jsem byl v kontaktu se všema díky té pozici, na které jsem byl, a tak jsem měl o projektu největší povědomí. A nejlíp jsem věděl, co se tam dělá, kdo co dělá, jak to dělá, a takže v podstatě dávalo smysl, abych já dál vedl ten projekt. A ne, že bych to jako nutně tu dobu chtěl, a na druhou stranu bylo potřeba někoho na té pozici aspoň formálně mít, a takže to na mě do nějaké míry spadlo. A díky tomu, že jsem tam měl Jorise jako skvělého učitele, protože on když odcházel, tak to věděl dostatečně dopředu, čili půl, tři čtvrtě roku mi umožnil v podstatě hostinovat. Takže já jsem sledoval jeho každodenní aktivitu, probírali jsme všechny rozhodnutí, které dělal, a bylo super se to takhle naučit. K tomu tam byl jako kreativní ředitel J. Crew, který velmi dobře věděl, co té hry chce. A i když v některých věcech jsme se úplně nezhodli, tak bylo super mít na názor někoho zkušeného, někoho, kdo se vyzná a kdo má jasnou vizi. Čili v podstatě já jsem začal vést Armu 3 ve chvíli, kdy se vydávala expanze Apex, nebo tu expanzi jsem už připravoval jako vedoucí té expanze, ale díky Jorisovi, díky Joevi a díky všem těm lidem, kteří na tom dělali, a to byl v podstatě rozjetý vlak, kdy já jsem tam jenom stál a dobře, jedeme dál po kolejích, které jsou připravené a pokračujeme. Samozřejmě bylo potřeba občas udělat nějaké rozhodnutí, ale díky tomu, že tým byl zaběhnutý a lidi, kteří to vedli, tak ti to skvěle připravili, to předání, a tak to předání bylo v podstatě jako poklidné. Tam jsem začal vést tým Army 3, staral jsem se o to rozšíření Apex a potom o DLCčka, ať už šlo o vrtulníky. Tanky byly poslední. Ještě vyšel takový ten sci-fi, ne? Ten mi teďka vypadl, jak se to jmenoval. No, kontakt, tak ten byl kompletně dělán Jorisem. Takže to, tohle, nebo omlouvám se, ne Jorisem, ale holandskou pobočkou. S tím, že lidi, kteří byli v Míšku, tak ti to jenom jako podporovali. Samozřejmě ta podpora byla velká, plus i pár lidí v Brně, tam třeba udělali ten terén, který je součástí tohle rozšíření, ale všechna ta menší rozšíření, která byla, ať už Jets nebo tanky, která byla mezi Apexem a Kontakt, tak všechna ta rozšíření nějak padala i na mě. No, s tím, že každé tohle rozšíření mělo svého producenta, který se o to staral a vtiskl tomu nějakou jako vlastní tvář. Jo. No a jaké to vlastně je jakoby tak dlouho pořád pracovat na rozšířeních pro jednu hru, protože že ta původní Arma vyšla v roce 2013 a vlastně doteď na ní vychází updaty. Ty už tam sice nejsi, ale velkou část toho si tam byl. Ono je to děsně zajímavý, protože na Armě 3 jsem v podstatě od začátku, když to ještě jako nebyla Arma 3, ono původně bylo zamýšlené, že to bude nějaký samostatný rozšíření pro Armu 2. Ale potom ten objem těch změn byl tak velký, že jsme si říkali, že to bude samostatná hra. Čili
od nějakého toho roku 2010, kdy jako ten vývoj začal, a předtím byla ještě nějaká kartička preprodukce, a tak jsem 7 let dělal na Armě Trojce. A na jednu stranu to může jako vypadat unavně, na druhou stranu tam jako každý den člověk řeší něco úplně jiného, protože díky tomu, jak Arma je velká hra, a je to v podstatě víc platforma než hra, tak jako každý den se tam, když to řeknu blbě, pokazí něco jiného. Takže jako v tomhle ohledu každý den připravuje nějakou jinou výzvu a je to zajímavý. A všechny tyhle věci dávat dohromady, a je tam spousta zajímavých efektů, kdy člověk něco nastaví a rozvíje si něco úplně jiného, nečekaného. A typický příklad, vždycky tak jednou za 2 roky někoho napadlo, že je potřeba změnit váhu racku, protože rac si váží 20 kg a to je děsně moc. A tak změnil váhu racku a rozbilo se spousta věcí, jako třeba kamera, která jako sleduje hráče po smrti. A proto ta je taky jako implementovaná jako racek z nějakého historického důvodu, takže jako v tomhle ohledu to bylo vždycky co 2 roky, aha, někdo zase změnil váhu racka. Takže v tomhle ohledu to bylo vtipné. A na konci potom, a já už jsem nejdřív přešel na Argo, které v tu chvíli vyšlo, a tak postarat se o nějakou podporu po vydání projektu Argo. Plus potom jsem přešel na projekt Vigor, který v podstatě byl navazující na Argo v některých rozměrech, ale byl to projekt, který už byl rozjetý a já jsem potom v rámci toho projektu ho měl dotáhnout do vydání, co se v podstatě stalo nějakého půl roku potom, co jsem na ten projekt přešel, tak se týmu podařilo to dostat až do game preview a o rok později to potom vydat jako free to play a teďka je to k dispozici na Xboxu, na Switchi, na PlayStationu a teďka vyšla 9. sezóna, což je jako úžasný, že ta hra jako pokračuje dál. Dokážeš říct ještě něco málo o tom Argu, jenom? Jako co to mělo být a jak to dopadlo? Argu jako takové byl projekt, se kterým začínal primárně Rekolář, který měl za úkol sestavit malý tým v Brně a udělat Argo, nebo taky se tomu říkalo Armago, čili nějaká lehčí verze Army. Původně to mělo být na interním engineu, ale potom se došlo v rámci prototypování k tomu, že nejlíp na to bude svědčit engine, který používá Arma 3, což je tak interní engine, RV engine. A v rámci toho prototypování tam vznikly nějaké mapy, prototypovala se hratelnost tým proti týmu. A v rámci tady tohle byla i nějaká dotace, že jako by se byla vydat to nejen jako ten prototyp, ale potom i to vydat na konzole. No a právě z toho Arga se potom i z toho týmu přerodil tým, který dělal na Vigoru. A já jsem se k Argu dostal v podstatě ve chvíli, kdy to bylo vydané. A řešili jsme, jak to vlastně monetizovat, protože jako ten prototyp nejdřív prošel Bohemia inkubátorem a byl k dispozici zadarmo všem. A potom i po vydání to mělo být jako hra zadarmo, ale vůbec nebylo řešené, jak ta hra bude třeba vydělávat na provoz serveru a podobně. A došli jsme k tomu, že možností je víc. Byl tam nějaký balíček pro lidi, kteří to podporují, kteří měli prioritní přístup na servery a podobně. Nebo potom taky jsme tam přidali možnost používat obchod na Steamu, kde si člověk mohl koupit různé vylepšení jako skiny a podobně. Je to jenom ve velmi malé míře, bylo to něco, o co jsme rozšířili RV Engine, aby to jako bylo vůbec možné a potom dál už to v podstatě nebylo využité. V rámci toho jsme si uvědomili, že právě ta týmová hratelnost, tým proti týmu, není něco, v čem jsme jako nějak extrémně silní a že pro Vigor bude lepší dělat něco jiného, čili ten tým a potom pokračoval na Vigor, já jsem se ještě v tu chvíli dál věnoval Armě Trojce a potom jsem se k tomu týmu připojil ve chvíli, kdy už Vigor byl v podstatě
skoro hotový, když jako se to velmi těžko říká, jako byl půl roku před vydáním. Mezitím ale došlo ke spoustě změn. No a jak teda, nebo nevím, na kolik třeba o tady to můžeš mluvit, když to je hra, která furt běží, ale jak třeba měl ten Vigor vypadat původně a oproti tomu, jak vypadá ta dnešní verze? Nebo... A ono je to v podstatě těsně jednoduchý se na to podívat, protože i na stránkách Bohemky, protože jak jsem zmínil, je na to nějaká dotace a je zmíněný, že se má jednat o e-sportový produkt, který je multiplatformní a je na konzole. A Vigor jako takový, když se na to člověk teďka podívá, a tak bych to jako e-sportový produkt jako úplně neoznačil. A proto jsme došli k tomu, že to, jako to asi není to, co by fungovalo v našem provedení, protože e-sport, tak to je děsně náročná činnost, a která potřebuje velké zázemí a to bylo něco, do čeho jsme nebyli schopni ani ochotni investovat. A jako udělat to velký e-sport. A na tom se spálili i společnosti, jako třeba Blizzard Sourobot, takže jako na úrovni Bohemky to bylo něco, co nedávalo úplně smysl udělat ten e-sport. A tam došlo k nějakému nepochopení, co si třeba Marek Špeněl představuje pod pojmem e-sport a co jako, je jako e-sport vnímáno. Ten tým tehdy ještě bez mě přišel k tomu, že ví, jako, co se dělá, tam měl to být nějaký ten zážitek v rámci přežívání v Norsku. Ten první moment, když to vyšlo, tak to jako nějaký velký boom nebyl, ne? Že potom až s tím, jak s těmi updaty se postupně vybudovala ta základna, ale ze začátku to bylo takové rozpačité. A ono to bylo hodně rozpačité, je to dané i tím, že jak jsem říkal, toho půl roku, který byl to vydání do Game Preview, tak ta hra se jako výrazně změnila. A v tomhle ohledu to jako došlo ke spoustě změn, a mimo jiné i ke změně platformy, protože původně jsme to plánovali na jinou platformu a nakonec jsme to vydávali na Xboxu primárně kvůli tomu, že Xbox má možnost toho Game Preview, čili ve spolupráci s komunitou, což je typické pro Bohemku. A jsme chtěli tu hru dotáhnout, vytvořit. A ve chvíli, kdy to šlo do Game Preview, tak byl tam nějaký nárůst lidí ze začátku, který potom opadl. Je to dáno i tím, že to Game Preview bylo poměrně dlouhé na poměry herního vývoje. A na druhou stranu, když to srovnám s Early Accessy, tak jsou hry, které jsou v Early Accessu třeba 7 let. Takže jako v tomhle hledu ten rok v tom Game Preview nebyl tak velký. Ale ve chvíli, kdy ta hra byla vydaná, což bylo před 2 lety na Gamescomu, tak byl tam raketový nárůst hráčů. A během prvního měsíce tam bylo asi 1 000 000 hráčů, kteří si to stáhli a zahráli díky tomu, že už to bylo free to play. V průběhu toho Game Preview to totiž bylo placené, čili lidi, kteří si to chtěli zahrát, tak to mohli na 2 hodiny vyzkoušet. Potom museli zaplatit, myslím si, že 20 euro, jestli si to dobře pamatuju, za to, aby to mohli hrát dál. Čili tam ve hře, která je koncipovaná jako free to play, byla nějaká brána, kterou lidi museli projít zaplacením k tomu, aby se do té hry vůbec dostali. Čili nám tady děsně špatně testovali veškeré monetizační mechaniky, které tam zaprvé na začátku ani nebyly. To jsme jako vymýšleli v průběhu toho Game Preview teprve. A za druhé se velmi těžko testovali, protože ti lidi, kteří tam byli v rámci toho Game Preview, tak to už byli zapálení lidi, kteří tam zaplatili za tu hru, čili mají k tomu jiný přístup než lidi, kteří tu hru si jenom stáhnou. A tím pádem nenarazili jsme dostatečně na to, že problém v té hře je primárně s retencí. S tím, aby ti hráči se vrátili zpátky a udrželi se ve hře. A to až ve chvíli, kdy tu hru si může stáhnout kdokoliv a to stáhnutí v podstatě nic nestojí, tak v tu chvíli hráč se dostane k tomu, OK, ta hra mě jako baví, ale jenom trochu, tak si asi zahraju nějakou jinou a už se k tomu nevrátí. Čili to bylo něco, co jsme potom řešili v rámci prvních updateů po vydání. A jedna z věcí, která byla předaná pár měsíců po vydání, tak byl systém Battle Passu nebo Season Passu, jak je to nazývaný jinde,
a tyhle betopasy výrazně pomohly, jak už s tím, aby hráči se vraceli, protože ten betopas pro ně byl něco jako vstupenka do fitka. A člověk má vstupenku do fitka ne kvůli tomu, aby jako do fitka chodil, ale kvůli tomu, aby ho to nutilo chodit do fitka, protože si uvědomuje, že ano, tady jsem si koupil permanentku a musím to vypoužívat. A takže podobně funguje do nějaké míry ten Battle Pass a taky pomohl tomu, aby ta hra byla i finančně úspěšnější, aby hráč tam utracil víc peněz, protože jako ten Battle Pass taky nějaké peníze stojí. Tam ještě ta historka, že vlastně vy jste to asi původně chtěli dělat na PlayStation a pak se to omylem poslalo do Xbox, ne? Přesně tak, to si myslím, že byla nejlepší chyba, kterou jsem kdy udělal. A to byla přímo tvoje? Jakože. To byla přímo moje chyba, protože přejedl jsem se v mailové komunikaci a vzhledem k tomu, že jsme řešili o Vigoru, nebo tehdy se to ještě jmenovalo jinak, ale o té hře viděla jak Sony, tak i lidi z Microsoftu, tak jsme jako spolu komunikovali. Primární cíl bylo dostat to právě na PlayStation, ale ve chvíli, kdy jsme měli jet do Londýna probrat se Sony a ukázat jim tu hru a ukázat jim i další hry, protože Bohemka v tu chvíli měla jako další pár her, včetně Islands, který jako zvažovala, že by mohli jít, nebo projekt Lucie, který vyšel v rámci inkubátoru, to bylo taky zvažované, že by to mohlo jít na PlayStation. A tak tady tyhle věci jsme chtěli ukázat Sony. A omylem jsem odpověděl právě Guyovi z Microsoftu, odpověděl jsem mu, že jako letíme do Londýna a on, OK, to asi jako nemělo být mě, ale když už tady budete, nechcete se setkat? No a setkali jsme se jako s Guyem, taky s ostatními lidmi, kteří dělají v rámci ID at Xbox. A pro mě to byla úžasná zkušenost, protože tam je vidět, že ten tým ID at Xbox se primárně stará o ty nezávislé výváře, stará se o to, aby byli schopni vůbec tu hru dostat ven. Není to takový ten publisher jako OK, tak když nám dáte hru, tak my ji teda vydáme. Naopak, opravdu se jako velmi starají o ty týmy, starají se o tu hru, aby to fungovalo. Xbox, PlayStation a i Nintendo na Switchi má nějaká pravidla, která říkají, co všechno musí hra splňovat. A ve chvíli, kdy tady tohle člověk řeší se Sony, s Nintendem, tak je to většinou ve formě ne, nesplňujete, čau. Zatímco u Microsoftu vidíme, že tady máte problém tady s tímhle, zkuste to vyřešit, tady takhle rozebírali to s námi, snažili se nám pomoct a ten přístup je velmi střícný. Takže jako tohle bylo, jak říkám, asi nejlepší chyba, kterou jsem kdy udělal. Já předpokládám, že ta původní motivace byla, že Sony mělo v té minulé generaci výrazně větší základnu, tak asi proto jste cílili spíš na ně. To byla jedna věc. Druhá věc byla, že PS4 jako v základu je výkonnější než Xbox One v základu. To bylo ještě předtím, než bylo PS4 Pro, nebo než bylo Xbox One X. Takže jako i ten výkon tam byla další věc. A na druhou stranu to rozhodování bylo dáno více věcmi, jak jsem říkal, Game Preview je další věc, která nám jako velmi pomohla, protože nám umožnila tu hru vydat a přitom na ní dál pracovat, takže to je taky důležité. A zároveň, co se týká free-to-play monetizace, tak ta je do nějaké míry možná i lepší na Xboxu, protože u Sony tak tam už několikrát došlo k tomu, že jim líkli údaje z platebních karet a hráči už tak moc nechcou tam tu platební kartu mít zadanou. A tím pádem to ale znamená, že veškeré free-to-play věci tak mají další bariéru, jako jak dostat ty peníze z hráče. Takže v tomhle ohledu nevím, jaká jsou reální čísla na PlayStationu pro Vigor, protože to vyšlo chvilinku po tom, co jsem z Pahemky odešel. Ale jako předpokládám, že
i když je tam víc hráčů, tak ten poměr platících hráčů může být i menší, než je třeba na Xboxu. Igor, vlastně už byla hra, s kterou si Bohemce skončil, a s tebou značná část týmu, která je teďka vlastně v Ashbourne, tak to bylo jak, to vlastně už si byl s nima nějak domluvený, že přejdete k THQ, nebo si odešel a pak teprve přemýšlel, co dál? Ta situace byla složitější, protože od vydání Vigoru byli lidi, kteří jako byli nespokojení, a potom to jako do nějaké míry eskalovalo a to, jak se k tomu vedení Bohemce postavilo, jako většina týmu to jako nevnímala moc dobře. A my jsme se bavili s vedoucíma a říkali jsme si, no tohle se nám jako úplně nelíbí, ale jako rádi bychom s tím něco dělali, jako samozřejmě komunikovali jsme to i k jejich vedení a tak, ale začali jsme i hledat nějaké další možnosti, čili bavili jsme se známými kamarády, kteří nás odkázali na jejich známé kamarády, čili takhle jsme se bavili s několika různýma firmama po světě, a přes Davida Drůčáka, se kterým se znám už z různých těch koprkonů, kravatekonů taky, a potom jsme se viděli dlouhou dobu v Bohemce a jsme právě komunikovali třeba se společností THP. A tam to bylo úžasné, protože oni jsou taková, ono to možná zní jako klišé, ale taková velká rodina. Oni se jako opravdu o ty svoje studia starají. Je to taková ta starostlivá máma, která jako vychovává ta herní studia a podporují je, a ty herní studia za dně jim jako produkují ty pěkné hry. Takže jako, je to taková dobrá symbioza a funguje to fakt pěkně. A ten přístup byl vidět už ze začátku, jako když jsme se s nimi bavili o nějakých těch možnostech, protože nás bylo tehdy jenom pár vedoucích a říkali jsme, že jako je pravděpodobné, když odejdeme, že možná odejde i někdo další, ale jako nevíme. No, jako je možné, že odejde nás odejde 8, nebo je možné, že nás odejde 40. No. A jako je možné, že ne všichni jako budou chtít jít s náma z těch 40, že jako odejde 40, ale z toho jako nás 8 jako udělá nějaký studio. Takže jako takhle jsme se o tom bavili. A THQ Nordic bylo tady v tomhle jako velmi otevřený partner. A bavili jsme se třeba o tom, že bychom dělali na Comanche, což potom jako u toho skončilo. A bez podepsání naprosto čehokoliv nám prostě poslali, tady máte celou codebase, to projektu, v podstatě celý repozitář, všechno, co k tomu projektu je. A zkuste si to projít, jestli je pro vás jako možné na tom pokračovat. Protože na tom dělalo studio Nuklear německé, tak jako první obava, kterou jsme měli, jestli jako dokumentace nebo i ten kód nebude jako třeba jména proměnných v němčině. Bylo to úplně naopak, protože Nuklear je zkušené studio, které jako dělalo velmi důkladně ten projekt, to připravovalo, takže jako byla tam na poměry, které známe, jako poměrně velmi dobrá dokumentace všeho, co tam je. Takže to jednání s nimi bylo tak v pohodě a na základě toho jsme se v podstatě rozhodli, že uděláme ten skok a odešli jsme z Bohemky. No a když jsme odešli z Bohemky, tak nejdřív jsem podal výpověď a potom ještě těch pár vedoucích a nezávisle na tom podal pár dalších lidí výpověď a potom další měsíc, jak byl konec měsíce, tak chudák můj Mír v Bohemce byl trošku překvapen, kolik dalších lidí mu podali výpověď, protože ti, když viděli, že my odcházíme, tak se přidali. Čili teďka má Ashbourne Games nějakých 40-43 lidí a z toho 30 lidí je z Bohemky, kteří jako v různé době odešli s náma. A jsou to teda primárně z toho Vigoru všichni? Přesně tak, primárně z Vigoru, nebo z lidí, kteří s námi pracovali. Protože Bohemka díky tomu, jak je velká, tak může přelívat lidi mezi projekty. Čili lidi v tu chvíli ne už nutně dělali jen na Vigoru, ale dělali i na dalších projektech. Ale když viděli, že jako tady jejich známí odchází,
A tak si říkal, že jako to je jako asi dobrá skupina lidí a chtěli se přidat k nám. A zase, myslím si, že na jednu stranu to je asi jako Bohemku pochopitelně mrzí, když jako odjdou jako zkušení lidi. A na druhou stranu ti lidi, myslím si, že vlastně tím tomu pomohli, protože pro to, aby odešli, tak si myslím, že jako byli nespokojení. Kdyby byli spokojení, tak neodejdou. A takže jako v tomhle hledu nebudou skákat někam na neexistující firmu ve chvíli, kdy jsou spokojení v Bohemce. Takže do nějaké míry to mohlo Bohemce i pomoct, protože tam došlo k tomu, že lidi, kteří jsou nespokojení, odešli a dostali tam lidi, kteří jsou spokojení. Takže to je vlastně asi dobře. Ty jsi teda říkal, že dneska vyjde nějaký ten váš, ta vaše část toho Comanche, nebo on je pořád v early a teďka vyjde ta plná, nebo? Přesně tak. Comanche v early access na Steamu, v Game Preview, na Microsoft Store a dneska odpoledne večer to budeme vydávat, na Steamu to vyjde z early accessu do plného vydání. A na Microsoft Store z Game Preview do plného vydání, plus ještě navíc to vyjde na Epic Game Store a na Good Old Games, kde to ještě k dispozici není, ale už to bude k dispozici jako plně vydaná hra, což je v podstatě to, co po nás bylo od THQčka chtěno, ať tu hru dotáhneme do toho vydání. Je to vtipné, protože to zadání bylo takové široké, vágní. Myšlenka je hlavně taková, že ta hra i v rámci Game Preview a Early Accessu, i teďka po vydání, bude stát nějakých 20 euro, a asi 500. A oni po nás chtěli, abychom udělali hru, která bude odpovídat téhle ceně. A aby hráč, když si to zahraje, tak aby měl pocit, svých 20 euro nebo svých 500 korun jsem utratil dobře, odpovídá to tomu a souhlasí to s mým očekáváním. Čili jako je to poměrně široké, dali nám poměrně velkou tvůrčí svobodu v tomhle ohledu. Čili my jsme tam, protože Nuclear udělali multiplayerovou část, plus dodělali kampaň, která tam je. My jsme tam udělali herní mod, kterému říkáme konflikty. A to je něco, co hráč může hrát opakovaně a zkoušet tým se znovu a znovu, proto jsou tam různé věci, které může zkoušet splnit a získávat tím hvězdičky a otvírat si ty další konflikty. A tohle je něco, co by mohlo hráče zabavit na hodiny a hodiny. A může si srovnávat, jak dobře to zaletěl předtím a podobně. Čili je to něco, co přiblíží tu hru víc těm původním Comanchům. Protože první zpětná vazba, kterou dostalo ještě studio Nuclear Community, když vydali Comanche do Early Accessu, byla, že no, tohle je jako pěkný, ale není to Comanche, protože tu dělali takovou týmovou PvP akci, což není úplně ten Comanche typický, který je vrtulníková arkáda, kdy člověk lítá se strojem, který je výrazně silnější než protivníci, má technologickou převahu a kosí je po desítkách a stovkách, čili tohle bylo něco, čeho jsme se snažili do nějaké míry v těch misích taky dosáhnout, aby člověk měl pocit té technologické převahy a využil toho, že má Comanche, ale přitom to nebylo, jo, jasně, jsem neohrozitelný, čili vybalancovat tohle, tak to třeba pro naše level designery bylo děsně složité, aby to jako fungovalo dobře. Jak tohle vzniklo? Proč to vlastně nedodělal ten Nuclear? Nebo proč to vlastně přehodili na vás jako na nové studio? Tohle přiznám se, že nevím, jak přesně to bylo, protože THQ asi nebyli úplně spokojení s tím, jak se jako ta jejich licence, protože jako ta značka Comanche, tak jak to působí na venek. Zejména šlo o to, že, jak jsem zmínil, Nuclear to dělali všechno důkladně, poctivě a tak, a měli to připravené všechno k tomu, aby udělali nějakou hru, která se bude podobat, nevím, Rainbow Six Siege nebo něco takového. Ale ve chvíli, kdy komunita jim dala jasně najevo, že tady máte udělat jako single player, tak na to neměli tu hru připravenou a začali tam ty věci do nějaké míry jako bastlit. Protože na to, pokud ta hra na to není připravená,
tak je to velmi těžké udělat, když už je to vydané, a i když jdeme do Early Accessu, takovouhle otočku. Takže v tomhle ohledu oni museli rychle tyhle věci dělat. A co jsem tak pochopil, tak THQVčko s tím nebylo úplně spokojené s rychlostí těch updateů, s velikostí těch změn a i s tou kampaní. To jako první, co když jsme si tu kampaň zahráli, tak pokud se člověk dívá od druhé mise dál, tak je to jako příjemná kampaň, ale ta první mise kampaně, tak to v rámci našich interních focus testů byl největší kámen úrazu, protože ta mise byla těžká, teďka už není tak těžká, byla děsivě dlouhá, teďka už taky jako je od nás nějak upravená. A ten první dojem, který to jako na hráče udělalo, bylo spíš, tady tohle hrát nechci. Takže to byl asi ten důvod, proč tým, který THQVčko vnímalo, že je tým, který je zvyklý dělat akční hry, proč chtěli po něm dodělat tady tuhle akční hru. THQVčko má spoustu studií, teď má, jestli se nepletu, 15 interních studií, včetně nás, plus ještě spoustu externích, ale nemají nějaký tým, který by se staral o akční věci nějak víc, jako víc jsou založení na strategiích, RPGčku a podobně, s výjimkou asi Nightmare Games, kteří dělají jako akčnější hry. A Nightmare Games mají svoji hru, kterou jako dělají, takže jako v tom hledu nedávalo smysl, aby oni dodělávali Comanche. Takže chtěli po nás, abychom Comanche dodělali. No a teď teda, když dneska vyjde ta plná verze, tak co dál? Protože předpokládám, že jako budete dál podporovat, ale říkal si, že tady máte teďka 44 lidí, nebo 43. Tak předpokládám, že ne všichni budou dělat podporu pro vydanou hru. Ono v tuhle chvíli už poslední třeba měsíc a na tom Comanche dělá jako ještě navíc částečně třeba 5 lidí. My už máme nějaký svůj projekt, se kterým jsme jako přišli za THQVčkem, něco, co bychom chtěli dělat. A je to, byl to do nějaké míry kámen úrazu ve chvíli, kdy jsme jako jednali, protože THQVčko a i ostatní společnosti, se kterými jsme jednali, nás vnímají jako akční tým, nebo tým, který dělá akční hry. A my jsme chtěli dělat něco jiného, protože akční hru jsme měli dost. A jako jsou tam lidi, kteří na Armě dvojce, Armě trojce, Vigoru, Argu dělali jako víc než 10 let. Takže jako tam jsou dvě možnosti, buď to člověk jako potom dělá navždy, anebo to jako zkusí něco trochu jiného. Takže jako my jsme chtěli zkusit něco trochu jiného. Ale bylo to těžké se právě jako domluvit s kýmkoliv, že OK, máme tady sice tým, který se zná, který spolu funguje a to je super, ale chceme dělat něco úplně jiného a to je jako velká červená vlajka pro kohokoliv, kdo do toho má investovat, protože to jako tohle může být špatný. Jo. Takže jako my teďka na konci měsíce máme nějaký milník, koncept, kdy máme připravit build, který ukazuje, že ta hra, na které děláme, bude zábavná, bude fungovat a dává smysl dohromady. Čili předtím jsme měli nějaký pitch, nějaký návrh, jak ta hra má vypadat a měli jsme k tomu i díky tomu, že náš vedoucí programátor Ondra po pár nocích spíchnul dohromady nějaký jako rychlý prototyp a i něco, co jako to mělo reprezentovat a to jsme právě ukazovali třeba i THQVčku a oni říkali, jo, to dává smysl, to se nám hodí do portfolia, což je taky důležitý a na základě toho taky se rozhodli, že jako s náma chcou dělat. No a jakou vy třeba máte teď, když jste vyloženě jako jejich interní studio, tak jakou máte svobodu v tom vybrat si, co chcete dělat, nebo? No díky tomu, že děláme na hře, kterou jsme si vymysleli sami, tak jako to beru jako úžasnou svobodu. To jako je to něco, co není úplně běžný. A ono je to, bylo to vtipný, protože ve chvíli, kdy my jsme navrhovali, co jako budeme dělat, nebo jako, když jsme se k tomu chtěli dostat, tak právě lidi z THQVčka nám řekli, hele, tady je seznam našich jako licencí, které máme, klidně se na to podívejte a něco z toho si vyberte, na čem byste jako chtěli dělat, můžeme se jako o tom bavit.
A my jsme jako seděli s vedoucíma a bavili se, měli jsme si psané nějaké nápady, co bychom mohli dělat. Moc toho jako nebylo k těm licencím, jako ze pár, jo, ale bylo to spíš nějaký spin-offy a podobně. A potom jsme probírali jednotlivé hry. Pro mě to bylo úžasné, protože to byli lidi, kteří jsou na vedoucích pozicích už dlouhou dobu a starají se o lidi a k tomu vlastnímu vývoji mají jako trochu dál jako hands-on. A, ale konečně se dostali do toho, jo, já vymýšlím hru, bude to super, takže to byl úžasný zážitek, jako být součástí něčeho takovéhohle. A tam právě Karel Kališ, který mě předtím vyhodil do pěte a který je teďka tady s náma, a který byl s náma i Bohemce, tak ten říkal, no, jako nemám to sice napsaný, já mám ještě jako jeden nápad. A řekl právě návrh na tu hru, kterou teďka děláme. A všech těch 8 lidí, kteří tam seděli, tak říkali, jo, to je něco, co chci dělat, do toho chci jít, to jako dává smysl. Jo. A jako probírali jsme, jak je možný tu hru škálovat, jako, což je důležitý z hlediska vývoje, protože ta hra musí být ta možnost tu hru udělat i větší nebo menší, protože v průběhu vývoje samozřejmě potřeba zmenšovat, ale taky je potřeba to roztáhnout nejdřív do šířky, aby ta hra byla co možná nejlepší. Takže jako probírali jsme tyhle možnosti a bylo vidět to zapálení toho týmu a to se potom jako přeneslo i na další lidi, kteří se k nám přidali. Hmm. Takže tu tvůrčí svobodu jako máme velkou. Na druhou stranu bavíme se s producentama na straně THQčka, kteří jako nám hodně pomáhají ve spoustě věcí a kteří nás podporují v tom být kreativní, ale varují nás ve chvíli, kdy tam děláme věci, které by byly třeba pro hráče špatně pochopitelné nebo něco takového, protože vývojáři, jak už mají to nové vidění, tak velmi rychle se může stát, že si myslí, jasně, tohle je pro hráče pochopitelné, je to super, a naše hra, jak je jako do značné míry komplexní, tak může být pro hráče velmi jednoduše nepochopitelná. Takže to je něco, na co si musíme dávat taky pozor. A to je právě ta výpomoc od THQ, kterou nám poskytují. Jasně. A mě to právě zajímalo z hlediska, ty jsi to říkal, že to THQ má vlastně strašnou spoustu různých licencí. Mm-hmm. Že jo? A na jednu stranu může být zajímavé dělat na nějaké hře, kterou znáš z dětství a teďka dostaneš tu licenci. A na druhou stranu je to takové nevděčné, že můžeš dopadnout jak Nukleár s tím Komančem, že? Že pak, tak, no. Pak trošku uhneš stranou a fanoušci tě zežerou. Je to tak, no. Je to hodně těžké. Na druhou stranu s tím už máte THQčko jako zkušenosti. A jako líbí se mi ten postup, který udělali u Komanče, jo? Protože kdyby to bylo plácnu EA, tak jako tam předpokládám, že jako, OK, tohle je reakce od komunity, zařízneme to, čau, a nic nebude. Jo. A což jako je pochopitelné rozhodnutí z hlediska finančního, ale přesto THQ investuje peníze do toho, aby ta hra byla dotažená, byla vydaná a jako nedělala té značce ostudu. Jo. Aby potom, kdyby v budoucnu někdo chtěl dělat Command 2, tak aby jako to nebylo ten Komanč 1, tak to byla úplně špatná hra. Takže jako je tam nějaký tady takovýhle záměr, samozřejmě, ale taky ten primární záměr je, aby si to ti hráči užili, protože i v THQčku tam jsou jako lidi, kteří hrajou hry, užívají si to a vnímají to z toho hráčského pohledu, což je pro mě děsně blízký. Uh-huh. Samozřejmě otázka je, co se ptají všichni, co teďka teda děláte za ten projekt, že jo? Protože z toho, když jsem potom četl ty různé komentáře a tak, tak spousta lidí měla pocit, že tam hodně, hodně zdůrazňujete to, že jsou tady lidi, kteří už dělali už v Altaru a tak, a že vlastně jako nějaké trošku RPG prvky a takové, tak spousta lidí začala třeba doufat, jestli neděláte nějakého spiritual successora pro Origin War, protože to byla taková, že, strategická hra z RPG prvky, která prostě ve své době se třeba neprodávala, ale jako komunitu má doteď. Tak no. Jako samozřejmě Origin War, nebo obecně hry od Altaru, tak ty nás jako hodně inspirují, protože máme v týmu ať už spoustu lidí, kteří to jako se podíleli na vývoji,
nebo máme v týmu lidi, kteří to jako hráli a kteří si to užili. Takže jako tam říkat, že nás to neinspiruje, tak to bych lhal, to je to právě naopak. Velkou inspiraci tam sbíráme, ať už je to Original World, ať už jsou to UFA. A i jako částečně třeba Rybičky, to jsou prostě úžasné hry, ve kterých jako sbíráme nějakou inspiraci pro ten projekt, na kterým děláme. Takže v tomhle ohledu jasně dává to smysl. Vzhledem k tomu, že žádnou z těch licencí jako nevlastníme, tak jako není v podstatě ani možné, abychom dělali jako na pokračování. Aby to bylo nějaký jako nepřímý pokračování, nenazval bych to tak. Jako řekl bych, že se tím jako inspirujeme, ale nic z toho není jako přímý pokračování. Nebo ani to nepřímý pokračování. Jasně. No ale tak tím pádem tak jakoby pořád odkazuješ, nebo i v tom prohlášení odkazujete na to, že se teda víc blížíte tomu, co to THQ jako dělá častěji. Jako, že jsou, jak jsi říkal, že dělají strategie, RPGčka no, takové. Tak, no. A jak oni se na to třeba tvářili? Protože ty jsi říkal, že vlastně na začátku vás vzali, protože vás měli za tým, který bude dělat akční hry a třeba byli rádi, že konečně mají takový tým a teďka vy jste jim řekli, že teda chcete zase dělat spíš to, co už... Tohle bylo jako v rámci už toho jednání, jestli nás vezmou nebo ne. Jako v tomhle jsme byli stejně jako oni maximálně otevření, že jako už máme ne dost, ale že ty akční hry sice jako umíme dělat, ale že bychom chtěli dělat něco jiného. A to, co bychom chtěli dělat, tak to je víc jako strategie, RPGčko, něco takového, což je přesně to, co THQčko má i v tom portfoliu. A jsou to hry, se kterými oni umí velmi dobře pracovat. A tohle je třeba super, že i napříč studií v THQčku jsme schopni sdílet nějaké zkušenosti. A ve chvíli, kdy máme tým, který je zvyklý dělat akční hry a teďka začínáme dělat na nějaké hře se strategickými RPG prvky, tak se můžeme třeba pobavit, jak u vás funguje Fog of War. To je takové věci. Řešili jsme, to je potřeba si na začátku nastavit nějaké metriky, jak mají být věci velké, jak mají být velcí panáci a podobně, aby ta scéna fungovala. A tady tohle jsme udělali krátký dotazník, poslali to ostatním týmům, prostřednictvím producentů v THQčku a oni nám odpověděli, my jsme to dělali tady takhle, protože a pro nás to byly jako důležité informace, které jsme z toho získali. Těch informací nebylo moc, ale byly to informace od lidí, kteří ty hry, které jsou velmi podobné, které mají strategické prvky, nebo třeba i taktický. Odpověděli nám třeba lidi s Minimi, kteří dělali na Desperados, tak ti nám vysvětlili, jako proč dělali nějaké konkrétní kroky. A pro nás to bylo jako zajímavé, že to neznám jenom z pohledu toho hráče, nebo z pohledu, jak to bylo před 10 a více lety, ale i jak se to dělá teďka moderně, čili v tomhle hledu. A my máme nějakou podporu i v tomhle, a i když děláme nějakou hru, která je strategická, s RPG prvky, tak víme, jak se to do nějaké míry víme, jak se to dělá i díky tomuhle. Jo, a to jsi vlastně říkal, že teďka jste asi v nějaké fázi, kdy se rozhodne, jestli na tom teda fakt budete dělat jako dlouhodobě, nebo jsi říkal, že teďka máte nějaký milník, který teďka byste měli. Ono v podstatě každý ten milník je nějaké rozhodování, jestli se na tom bude dělat dál nebo ne. A máme za sebou už nějaké předchozí milníky a zatím vždy bylo jako dál zelená, pokračujeme dál. A teďka nedávno tady byli se podívat i lidi z Vídně, přímo jako z THQčka z vedení a ukazovali jsme jim, co máme a podle všeho byli spokojení. On se to jako velmi těžko jako posuzuje, protože jedna věc je profesionální kamenná tvář, a druhá věc je potom jako, že říkají, jo, tohle se mi líbí a člověk nikdy neví, co z toho je to jako opravdová věc, ale jako máme i řekl bych ve vedení THQčka pár lidí, kteří jako jsou nadšení tím projektem, protože to projekt, který by si jako rádi zahráli. Jo.
A i Clemens, což je ředitel té HKVčka, tak říkal, že to je přesně ta hra, kterou jako jeden, dva víkendy za rok si prostě jako chce zahrát. Takže jako, jestli se nám podaří to udělat podle jeho očekávání, to je věc druhá samozřejmě, ale budeme se o to snažit. Ale dává to smysl, že i lidi z té HKVčka si to rádi zahrajou. Takže teďka v rámci toho milníku primárně máme ukázat, že je to zábavné. A ještě nebudeme ukazovat to, že to jako může vypadat pěkně, bude to do nějaké míry a je jako zabagované, ale můžu si vyzkoušet, že ten koncept té hry dohromady funguje, protože ta naše hra není jednoduše žánrově zařaditelná. Jak už to říkáme, je to jako hra se strategickými RPG prvky a v tuhle chvíli jako nemůžu říct, že je to strategie, nemůžu říct, že je to prostě RPGčko, nemůžu říct, že je to nějaký management nebo něco takového. A i když to má prvky tady všeho. Takže jestli tady tohle spojení těch žánrů, jestli vůbec bude pro hráč fungovat, tak to je něco, co musíme nejdřív ukázat, že jako to dohromady funguje. A ono to může fungovat skvěle u Alucarda v hlavě, u Karla Ferliše, a může to fungovat skvěle na papíře, ale ve hře to jako třeba fungovat nebude. Čili to je důvod, proč děláme tady všechny tyhle prototypy, na to, abychom se uvěřili, že to bude pro hráče zábavný a pomáhá nám v tom nejen to, že jako sami jsme hráči, ale i to, že THQčko třeba bude dělat nějaké testy s uživatelema, kteří hrají jiné hry, aby se vyzkoušeli ten náš prototyp a řekli, jo, něco takového bych si zahrál, něco takového bych si zahrála. A něco takového hrát nechci, protože mě to nebaví. A vzhledem k tomu, že ta naše hra počítá s tím, že bude možnost jí hrát opakovaně, tak je pro nás i důležitá informace tady z toho testu. Jo, teďka jsem jako dohrál ten test a chci si to zahrát ještě jednou. Protože se mi tam otevřely nějaké věci, cokoliv. Jo. Ale z různých důvodů. Ale pokud uživatelé řeknou, OK, dohrál jsem, stačilo, tak to jako dává smysl, abychom se zkusili vydat nějakou jinou cestou. Jasně. A máte teda nějakou roadmapu, jakože když všechny další nějaké ty milestony půjdou vždycky na zelenou, tak v který moment třeba už budete o té hře moc začít mluvit, jakože řeknete, co to je, nebo? A v podstatě to, kdy o té hře budem moc mluvit na venek, jako říct konkrétně, co to je, tak to bude až ve chvíli, kdy to bude alfa, což znamená, že jako všechny ty hlavní aspekty té hry už tam jsou a jsou připravený k tomu v podstatě, aby si novináři to třeba mohli ošahat. Nenutně jako, že jim to dáme a teď to máte, ale jako s vysvětlováním a tak si to ošahat třeba i herní novináři. To předpokládáme, že by mohlo být někdy příští rok. A zase herní vývoj, tak to je jako divoká věc. A ten důvod, proč my nemluvíme o těch konkrétních částech, je, že ty části tam být jako nemusí. No, ve chvíli, kdy my říkáme, že je to historická hra, neříkáme, jako, které je to konkrétní období, tak si do nějaké míry otvíráme ty zadní vrátka, protože ve chvíli, kdybychom řekli, je to hra, kde jsou jako orkové a goblini, a potom tam ti orkové a goblini z nějakého důvodu nebudou, no, jako v rámci vývoje se to může změnit, tak potom tím jenom vytvoříme ještě před vydáním naštvané hráče, jo, kteří budou naštvaní na tu hru ještě dřív, než vyjde, což jako není to, co chceme. Takže tomhle bohužel občas musím být, nejen já, ale všichni tady musíme být trošku opatrní s tím, co jako všechno zveřejníme, protože tím tvoříme nějaká očekávání na straně hráčů a pokud tahle očekávání nejsme schopni naplnit, tak je to potom těžký. Čili se snažíme spíš naopak naslibovat toho míň a potom příjemně překvapit, než naopak naslibovat hry doly. Jasně, jasné, no. Tak ono, jako, že vždycky všichni jsou zvědaví, ale ve finále i v těch diskuzích potom vidíš, že nejlepší jsou takové ty odhalení, že ti třeba včera večer řekli, že THQ udělá nové Saints Row a že to vyjde v únoru, že jo? Takže vlastně teď se to dozvěděl, i když se o tom spekulovalo, ale teď konečně někdo viděl něco z té hry a zjistí, že
to vyjde vlastně za půl roku nebo za jak dlouho. A jako je to to nejlepší, že člověk dlouho nečeká. Mm-hmm. Ale na druhou stranu prostě pořád je zvědavý a jak je třeba pro vás těžké, když tady máš třeba těch 40 lidí nebo ještě nějací lidi okolo, tak třeba máš kolem 50 lidí, kteří vědí, co děláte. A jak je těžké jakoby udržet to tajemství, když ho ví tolik lidí. Ano, není to tak těžké, jak by člověk čekal. Protože ti lidi, kteří tady jsou, tak povětšinou jsou to lidi s rokama a rokama zkušeností. Takže oni jsou zvyklí, že jako ty věci, na kterých děláme, tak ty jako neřešíme veřejně. No, takže to je jedna věc. A druhá věc je, že díky tomu, že nejsme nějaké obří studio, tak i ta popularita toho projektu jako před vydáním je poměrně malá. Jakože ano, lidi se na to ptají, ale jsou to jako jednotky lidí. Tak, a i kdybychom to jako někomu řekli, tak jako pokud to není herní novinář, tak to jako nikam dál v podstatě asi ani nepošle. A u herních novinářů tak tam jako s nima je rozumná domluva ve většině případů. Jo. Takže jako v tomhle ohledu jasně můžeme něco říct a potom tuhle část radši jako nevydávejte, protože to ukazuje něco, co by mohlo odkazovat na naši hru víc, než bychom teďka chtěli. Jo. A jak jsme teďka procházeli kancelářem, tak ano, jsou ty nějaké věci, které není možné zveřejňovat, ale jako, jsou to záběry přímo na monitor nebo něco takového, tak jako v tom případě u většiny lidí tam bylo možné vidět nějakou krajinu. Chápu. Nějaká krajina, to je v pohodě. Jo. Ale když tam budou vidět nějaké jako konkrétní prvky, tak to se budu muset potom domluvit a říct si, jo, tady tohle bohužel jako část bych poprosil vystřihnout, protože něco. A herní novinaři tady v tomhle jsou jako velmi rozumní, protože ví, že manipulují s informacemi, které se můžou změnit a ví, že manipulují s informacemi, které potom můžou mít nějaké následky, takže v tomhle já jsem jako velmi rád a jako do značné míry se nebojím toho, že by jako bylo vyzrazené, co přesně děláme za hru. A zároveň, i kdyby to bylo vyzrazené, tak to se vlastně stane. A jako nejhorší, co se může stát, je, že my tam uděláme nějakou změnu a hráči se budou těšit na něco, co jako bylo v tom vyzrazení. Dobře, jako je to nepříjemné, ale jako tím to asi jako končí. Není to něco, kvůli čemu ta hra by jako úplně flopla. Není to jako, když se vydává hra Half-Life 2 a půl roku před vydáním je k dispozici jako celá hra venku. To je jako, chápu, že pro tým je jako do nějaké míry likvidační, ale jako, když se řekne, OK, děláme tady hru, ve které jsou šípkové růženky, tak jako, když tam potom ty šípkové růženky nebudou, ano, bude pár hráčů zklamaných a není to nic smrtícího. Tak jo, tak já ti teda děkuju za rozhovor, že jsi nám řekl něco o sobě a o Osborne. Já děkuju za příležitost, protože je to super se s tebou bavit o tom a snad se to bude líbit i čtenářům, posluchačům a divákům. Jo, tak díky moc. A hodně štěstí s tou novou hrou.